Čok mňouky, ahoj lidi, já jsem Máša.cz a já vás vítám u dalšího videa. No a dneska si zahrajeme MV3 a bude to další díl Mášich hry Multiplayer. Jako vždy, tady už vidíte klasu, kterou budeme používat v tomto videu. Jako primární zbraň máme MP7, na ní tu Attachment Silencer a Extended Max, jako sekundárku MP9 taky se Silencerem, dále jeden frag a Portable Radar a jako perky Sleight of Hand, Quick Draw a Stalker a jako killstreaky UAV, Predator Missile a Attack Helicopter. Dobře, a já se vám přihlásím, až najdeme nějakou pěknou lobby. Tak jo lidi, jsem zpět, hrajeme teda Kill Confirm na mapce Fallon a jdeme na věc. Já ještě než začneme pořádně hrát, tak si nastavím sluchátka a zvuk, tak. Teď už je to dobrý. A jinak bych se chtěl omluvit, že teď 6 dní nebylo video, nebylo z důvodu toho, že jsem byl tak trošku nemocný, měl jsem celkem rýmu a pak také horečku, ale nebylo to nic hroznýho a už jsem se z toho tak nějak dostal, teda aspoň doufám. Pokud slyšíte ještě nějakou změnu na mém hlasu, tak se omlouvám, ale doufám, že už je to lepší. A taky jsme u nás doma dělali trošku takové změny, takže jsem musel pomáhat a prostě ten čas nebyl. Ale jelikož tento týden nechodím do školy, protože máme jarní prázdniny, takže úplně paráda. Takže videí bude dost, bych řekl, teda aspoň doufám. Nebudu nic slibovat, protože vy byste pak říkali, jej, máš si slibovat, že bude dost videí a přitom žádný nejsou, ty vole, dislike jako. Ne, takže já prostě nic slibovat nebudu. Aha. On tu takhle. Nechci říct campy, ale byl tam prostě to jedno. To začíná celkem špatně. Ale on mi ho vyžere a jenom asi za plus 20. O, říkám, tak plus 40, nevadí. Ten grand dolítl až sem, což nebylo dobrý. Jinak omlouvám se za finálové skóre, řekl bych, že bude fakt špatný, protože já jsem Já jsem MV3 nehrál strašně dlouho a není moje, ježiš, to bude určitě na mě, vsadím se. MV3 mi půjčil Hacker One, pokud ho neznáte, tak se koukněte do popisu videjka, tam bude jeho kanál. A po případě mu dejte odběr, protože má celkem fajnové videa, natáčí z Xboxu, ale já si myslím, že ho všichni znáte. Protože ten je dost známý, všichni disuje, ale ne. Ale tady borec, zakempenej, tak. Tady další, už máme UAVčko, tak ho zapneme. Budeme sbírat známky, aby jsme to vyhráli. Teda aspoň doufám, že... Ne. Já se chci jenom podívat, mně se zdálo, že už jsem byl dávno za zdínou, určitě jsem byl, ale kolik máme? 3-2, jejejejejej, to zase bude trapast. Ale tak aspoň se můžu vymluvit, že jsem to dlouho nehrál. Parádička úplná. Máme MP7, jak už jsem říkal. Což už není tak OP, jako to bývalo. Jasné, ale tohle jsem stačil zabít, dobrý. Wow. Zatím vedeme, to je paráda, o 3 známky, už o 2. Ale já si myslím, že to dáme. Protože jsem tady, ale ne, sranda. Však. Jinak hodně lidí mi píše, jestli bude ještě kebab do ruky, protože hudík skončil, jak všichni víte, teda doufám, že to všichni víte. Ano, kebab do ruky bude, nebojte se. Já jsem se hudíka ptal a on říkal jako, že klidně bude se mnou kebab dál natáčet, ale že na svůj kanál už prostě točit videa nebude. Takže tak. A jo, to jsou asi... Oh shit. Počkejte, vážně. Ne, to ne. Tam 3 zalezlí, jeden tam kempí v rohu, to není možný. To jako... Jejejeje, to je strašný. A tak to je všude, to je v Ghostech. Teď jak byl na Ghostech Free Weekend, že jste si to mohli na streamu zadarmo stáhnout po celou dobu víkendu. Tak ty nováči, prostě ty první levely, tam všichni kempili v rozích, aby si dali kill, takže celkem fajn, kolik jich tady je. Mám už najednou jenom jeden zrovna. Nevadí. Ježiši, šílený aim, ale naštěstí jsem mu zabil. Já mám takovou divnou citlivost tady v té MV3, tak pojď. Tak. Nevím, je trošku jiná, než ji mám třeba v Ghostech nebo tak, takže si musím trošku zvykat, už snažil jsem se tak trošku poladit, ale bohužel Moc mi to nešlo. Tak, doufám, že... Ne. Nevadí, já jsem myslel, že tady, že tam někdo... Shit, no tak kámo, ty máš teda aim, ty jsi... To byl blázen, viděli jste, on tam čupí. Tak. On tam čupí, ani mě nezabil, jo, tak to jo.
To je potom jiný čávo. Wow. Aha. Já myslel, že je tady ten mrtvý. Teď jsem trošku spanikařil, jsem nevěděl, co ani mačkám. Nevadí. Ale jak říkám, snaha byla. Ty chcípni, tak. Ne. Sebereme teda známku. Tak, dobrý. Nice. UAVčko zapnem. Jdeme pro známku rychle, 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 tak. Oni jsou se, no, nepůjdeme tu dma schválně. Tak. Paradísimo úplně, paráda. Shit. Ne, to mi neříkejte, že ho to nezabil, no nic. Hledeme si tu, dáme si, aha, to je šestka, no tak rychle, tak pojď. 14-6, to je paráda, oh shit. Aspoň tohohle jednoho zabijeme, tak. Aspoň, že tak. Jednou se mi povedlo, že jsem si dal snad 4 lidi, myslím, že, nebo i, ne, 4 nejvíc. 5 jsem si nedal, to ne zas. Já jsem si MV3 zas tak moc neužil, no, za to pak mě banli za FOV, pořád se mě na to někdo ptá. MV3 mám na svém Steam účtu zabanovanou kvůli FOV changeru, takže už se mě prosím vás na to neptejte, jestli jsem hackoval, ne, nehackoval, ale banli mě za FOV. Sebereme rychle tyhle ty dvě známky, tak. Rychle FOV zapneme, on je za nama. No tak, dobře, nice. Dobrá, to by šlo, kolik, 19-6, no jako nic extra, ale dá se to. Jsem rád za kladný KD, vidíte ho, já ho teď nevidím, ale na mapce tam je dobrý, teď nás Predator nezabije, to jsem rád. No pojď ale. Nice. Máme Predator, nebudu se vůbec zdržovat. Oh shit, no tak nic, ne, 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 nezabijte mi ho. What, aha, já jsem to asi dal, jasný, shit. Já nemám ani náboje, shit. On šel nahoru ten typek. Tak kde? Frér. Tak se tady sebereme. Já vůbec teď netuším. Ještě tady tu, aha, tak tu nesebereme. Ne, granát, pryč. Teď jsem vůbec netušil. Ty uchylák! Nevadí, to nešlo, ale tam ten tam znova kempil, takže aspoň mám tu atak helikoptéru. Aspoň, že tak. Tady je nahoře, že? Si tam hodím takhle, jestli tu je. Ten si toho úplně bál, toho portable radaru. Ne, jo, aha, takže zase tady. Oh shit, a tady ještě, ne, tohle už jsem nestihl, bohužel mě zaflešoval, nevadí, snaha byla a snaha se cení, ne, to jak říkám, chápete. Takže tady ta hra nám, hele, my prohráváme a celkem dlouhý zápas, takže to vidíme ještě na takový 2-3 minutky. No, tak, ne, řekněte mi, co tohle je, jsem dávno, moment, já se tím napiju. Jasný, no. Už jsem byl dávno za zdí, ale na Killcamu, jak říkám, jsem byl 2 metry před tou zdí. OK, chápu. Rozumím naprosto přesně, tak. Pojďme, kolik máme 25-9. No. Nic extra, ale zase úplně nic ultra strašného, takže. To jsem hodil, nice. Ale jsou tam, jsou tam, jsou tam. Ty kokot, viděli jste to? Jak mě to k němu portlo? Tak ten musí být med, chudák. Tak. Kámo, sbírám známečky. Bohužel jsem se úplně bloknul, takže to zrovna nevyšlo. Ale tam to byla jako dobrá teleportace, to se musí nechat. To bylo hodně pěkný. Já jsem to hodil až úplně ven, že? Ale jo, to jsem hodil dobře, on je pod náma. Máme Advanced UAV, jaký je takový orbital. B-set, nebo orbital UF, jak chcete. OK, nebudeme vůbec na nic čekat. Nope. Aha, lagy? Nebo ne, nebo co to bylo? Trošku se to lagovalo. Jo, vedeme. Nesmrtelný Iron Man. Oficiálně nechtěl chcípnout, už je mrtvej.
A je tam ještě někdo další. Dovolím na tebe ty šašku, tak tu máš. Dobrá. No to jsem nechtěl sem vylíst, ale nevadí. Nikdo tu na neštěstí nebyl. Naštěstí teda. Tak už jsem myslel, že ne, dáme rychle UAVčko. Ta hra nám za 24 sekund končí. Ne, to se mi jenom zdálo, to byl nějaký přelud, co jsem viděl teď. Bohužel nemáme žádný granáty, co bychom tam mohli hodit. Je tam někdo? Ne, oni jsou zase všichni na... Originál spawny, je to tam! Máme 6 sekund a budeme mít final kill. Ne, budeme mít final kill, nestihli jsme to. Dobrá lidi, já doufám, že se vám tohle video líbilo. Pokud ano, určitě o lajku to komentujte a já se na vás budu těšit u dalšího videa. Ještě si ukážeme final kill a finálovou tabulku. 32 k 10, to se celkem dá. Mějte se a zatím čau. Co to bylo za... Ježíšik. Mějte se, čau.